Proč? Ty to ani nemají na halobal? Ty krávo. Je na železo taky. Ne, dobrý. Co? Uj. Nechat díl, víš tak, to byla na to. My chceme, ne, my chceme jenom to. Volej. Volej, z toho potřebujeme. Na párky. Dobrý, ne? Bude smrad. Celkem. To jsem si udělal, jo, takovýhle stoleček. Grill ne, vole. Byl? Grill jsme si. Grill. Nebyl. Třeba. Volej, jo, z toho potřebujete. Jo, jo. Aby se nám tam nepřichytili párky. Víš, tak taky to promáš, když to ten párek, ne na tom. Jo, tak se tam mašinu. Musíš přidat pravdu, vole. Je moc slavný. Jo? To bylo řád ještě. Ty jo, ty budou. Počkej, já musím pryč, vole. Ale otáčej to, hejbej si. Tím párkem. To je dobrý, vole. Bacha, už je tam. Co říkám? Zastav to, vole. Tak otoč. Jak, vole, když jsem přiškvařenej? Sám upeče, vole, dělej. Kde šalobal? No. Grilovat. Děláte si prdel? Jak jste to udělali? No co, nažavili jsme to ze stola a smažíme, ne? Tak to mě poser. Mě uděláš nějaký pivko, vole, nějaký koktejl. Pisko, vidíště. Jako to sem postaví, to bírá, víš. Plsničku pěkně. Dobrý grillík. Hodně docela, ne? Přinesu vám pátky, jestli chcete. Jo, dělej, jo, hodě sem. Já si dám... Stejky zítra steak. Si dám saláma. Tyhle, tohle musím hodit na net, ale. Tohle to si nedáš. Myslíš, že ne? Dobrý salám. Tam to byl úplně moc. Natáčíš? Jo, jo. Salám jenom. Párku. Ještě jsem dobrý. Salám je už dobrý, jo. Bezouškové, já chci zůstat v anonymitě. Dobře. Ne, já chci zůstat v anonymitě. Já taky. Taky, anonymit. Jirčoko, ty už tam na netu seš, vole, tak co děláš? To jedno. No to jak to nakonec. Co? To máš velkou hlavu, vole. Jak pizza od banánu. Krásně prožák je dobrý. Dojdi tam učku. Kam to necháme na potom, ty ostatní? Hej, on tam řeší Johnnyho, ne? A k někomu jinému. Pauza.